Takže čau lidi, dneska bych vlastně chtěl dělat amatérské video, říct něco o sobě, o tom, kdo jsem. A rovno na začátek se omlouvám, jestli budu moc koukat mimo kameru. Já vlastně natáčím webkou, tady mám přímo krabici, vám ji ukážu. Natáčím vlastně přímo tohle webkou. Jsem vlastně koupil nedávno, když jsem se rozhodl, že bych vlastně mohl začít natáčet nebo dělat videa z VR-kovej her. Plánuju dělat videa i z jiných her. A vlastně jsem ji nedávno koupil, plánuji koupit vlastně další, protože jsem zjistil, že když točím VR-ko a chci pak natočit něco jiného, musím tu kameru neustále pořád lagit, strašně lagím. Jakože dneska jsem lagil, já jsem půl hodiny lagil úhel, aby byl dobrý na pokoj, abych neukazoval příliš moc kuchyně, spokoje. Ne, že by to bylo nějak špatný, ale na začátek nemusím ukazovat celý pokoj, že ano, takže tady mám vlastně čaj. Byste nevěděli. Hraneček z her o trůny. Nevím, jestli máte rádi hry o trůny, ty už skončily, ale knížky jsou prej perfektní. Knížky jsem nečel, viděl jsem celý seriál. A vlastně můžu rovnou doporučit říct vlastně, že hodně rád piju čaje, máme rád sypaný čaje. Převážně černý, kupuji i zelený. Máme ve Znojmě u nás ve městské vlastně čajovnu. Tam se chodím nakupovat sypaný čaj. Jsem vlastně velký milovník čaje. A dalo by se říct, že alkohol už pár let nepiju, nekouřím. Celý život vlastně hraju počítačové hry, zajímám se o hardware, počítače skládám, jsem schopný cokoliv složit. Nebudu říkat, že jakoby jsem profesionál nějaký, nemám na to za prvý ani školu, nemám na to vzdělání, mám úplně jiný obor. Nicméně celý život se fakt zajímal o počítače, vlastně skládám, dalo by se říct na zakázku. Většinou kamarádům, není to žádná moje živnost, ani z toho nemám žádný nějaký velký výdělek, je to úplně prostě jenom z přátelství kamarádům nebo známým, nebo když mi někdo doporučí, můžu vlastně složit počítač úplně od základu, ho navrhnout kompletně celý. A vlastně jsem chtěl říct, že do budoucna na svůj kanál plánuji vlastně koupit další webku. Jsem fakt rád, že mám aspoň tady tuhle. Kdybyste vlastně nevěděli. Ještě jednou ukážu. Kdybyste vlastně nevěděli, webky teďka kvůli té koruně, vlastně kvůli karanténě, jsou úplně všude vyprodaný. Zkuste se podívat třeba na CZCčko, na Alzu, vlastně na jakýkoliv e-shop. Webkamery jsou teďka úplně všechny vyprodaný, nevím, jestli si lidi prostě telefonují v karanténě, jestli si volají, jestli na sebe koukají, všichni nevím. Nevím, kam to zmizlo. Teďka prostě je absolutně neschopný, nemožný vlastně sehnat webkameru, prostě koupit. Nekoupíte jedinou kameru. Takže to bude chvilku trvat, než vlastně seženu kameru na klasické hry. Zatím točím jenom VR-ko. Původně do budoucna bych chtěl vyzkoušet i stream, ale zatím se do toho nehrnu, zatím mě nikdo nezná. Mě vlastně celkově i bez YouTube nikdo nezná, já jsem tajemný a prostě schovaný. A nemám rád slunce, nechodím moc ven. Jako v létě se strašně extrémně potím. Já v létě, dalo by se říct, chodím ven ještě méně než v zimě. Jakože mám rád focení, mám zrcadlovku. Jsem fakt schopný jít ven, prostě na výlet, vyfotit si něco, ale že bych každý den měl chodit ven, to určitě nehrozí v létě. Fakt strašně se potím, extrémně. Já prostě to nedávám, léto nedávám. V zimě třeba vůbec netopím. Celou zimu prostě netopím, já jsem tuhle zimu topil přesně 0 minut. Úplně prostě nic, já jsem nezapotopený za celou zimu. Mám vlastně rád chladnější počasí a teď vůbec nevím, jak jsem se k tomu dostal. A vlastně chtěl jsem říct, že bych chtěl dělat i unboxingy, chtěl bych vlastně na svůj kanál dávat nejenom herní videa, chtěl bych vlastně dělat unboxingy zboží, které nakupuju na e-shopech.
mám fakt rád různou elektroniku, zdravou stravu, suplementy, různé doplňky stravy jsem už testoval, dokonce jsem si prošel asi půlročním vlastně režimem, kdy jsem fakt cvičil. Dodržoval jsem vlastně celého půl roku nějaký režim. Hodně jsem zhubnul, protože vlastně dost dlouho jsem to neřešil, už mi začalo růst břicho. A říkal jsem si, hele kámo, nemůžeš prostě vypadat jak těhotnej. Pro chlapa je to docela podle mě ostuda, aby chlap vypadal, že je těhotnej. To fakt jako nejde, to jsem si říkal, takhle prostě nechce vypadat. Vlastně začal jsem se zajímat o posilování. Nevím, jestli to jde vidět. Možná trošku, jo, můžete vidět, na podlaze mám činky. Vlastně přes zimu moc necvičím, vléky ale vždycky vyndám a dalo by se říct, jedenkrát až dvakrát týdně se snažím cvičit. Přes zimu si dávám pauzu, v zimě mě to prostě nebaví. Zdravou stravu nebo nějaký režim zdravý stravovací vlastně dodržuju celoročně. Když si vzpomenu na to, když jsem jedl čínský polívky a jedl jsem je vlastně na snídaní, potom na obě, pak jsem jedl čínskou polívku na večeři. Jako to byl úplně jiný svět. To fakt nikomu nedoporučuju. Jako najte se, je to dobrý, dá se to jíst, oni to mají dobře okořeněny, ty polívky. Já jsem to jedl ještě s pečivem. Ale prostě celý život jsem byl vlastně hubenej. Celý život jsem byl hubenej, nevěděl jsem vůbec nic o stravě. A jsem strašně rád za všechno, co jsem se naučil. Ohledně stravování, ohledně počítačů, ohledně her, ohledně technologií, dalo by se říct celkově. Si o sobě troufám tvrdit, že jsem se toho fakt hodně naučil. Nějaký zajímalo by mě, nakolik si myslíte, nakolik mě vlastně typujete, že mi je. Já mám takový mladý obličej, vypadám vlastně o dost mladší, než kolik mi je. Jsem fakt starší, než na kolik vypadám. Spousta lidí mě typuje, jako když se oholím i na 20, většinou na 25. Můžu vám říct, že tolik mi není, je mi víc. A vlastně svůj YouTube kanál jsem vlastně zakládal asi před 5 lety, původně jenom kvůli nějakému náhodnému videu. Já jsem vlastně nevěděl, kam ho mám jinam dát, abych ho někomu ukázal. Založil jsem vlastně kanál, udělal jsem tam úplně náhodný videa. Vlastně moje první video byl návod na jednu aplikaci na počítač, který vám vlastně ukazuje využití počítače. Můžete se na něj podívat, najít si ho úplně na začátku. A vlastně jsem vůbec neplánoval mít žádný YouTube kanál, dal jsem to vlastně úplně náhodně, dělal jsem prostě návod a vlastně díky tomu, že si založíte účet na YouTube, můžete si pak dávat odběry a sledovat jiný lidi. Což bylo vlastně původně to, proč jsem si to zakládal. Já myslím, že takhle všichni začínali. I když možná někteří fakt chtěli dělat kanál, chtěli dělat video už od začátku, to nevím. A jsem docela velký čtenář, i když, jak se to veme, pro mě je to velký, protože znám strašné desítky lidí, co třeba v životě vůbec nic nepřečetli. Tady mám vlastně elektronickou čtečku. Já ji mám obalu, který jsem si vlastně koupil. A teďka vlastně mám rozečtenou tuhle knihu. Je to vlastně z dlouhé série knižní, která se jmenuje Meč pravdy. Ta série má asi 22 dílů. První kniha byla napsána v 97. roce. A vlastně už to čtu asi od začátku roku. Jsem 7. knize z 22. Vlastně pak bych chtěl na čtečku udělat recenzi. Tenhle obal jsem si sehnal vlastně na eBay, ten jsem si koupil asi za 100 nebo za 200, je fakt perfektní. Jako proti papírovým knihám fakt nic nemám, ale chtěl bych říct, že ne každý máme vlastně možnost takhle v pokoji nebo kdekoliv v místnosti si skládat knihy až do výšky. Všichni prostě nemáme, jakoby, nebo vlastně ani nechceme.
mít prostě hrozně moc papírových knížek. Já neříkám, že to není dobrý. Knihy prostě fakt jako uchovávají hodně vědomostí, hodně věcí, historii a knihy si myslím, že jsou hodně důležitý. Lidi, co fakt nečtou, přišli o hodně věcí. Ale ne každý vlastně chceme mít půlku pokoje zaskládané knížky vlastně v knihovně. Tak fakt jako doporučím, pokud nechcete knihy kupovat papírový, sehnat si čtečku. Vemte si v téhle čtečce, vlastně můžete mít klidně 200 knížek. Já můžu ukázat, jak vypadá ten text. Výhoda čtečky vlastně je, že vy si můžete nastavit i velikost písma, což u papírový knihy nemůžete, pokud někdo má horší zrak. Tak prostě si zvětšíte písmo. Takhle to vypadá vlastně v tom menu. Mám tam vlastně naposledy čtené knihy a mám jich tam spoustu dalších nachystaných. A kde tam mám teďka tu 22-dílnou sérii. A dokonce, když si seženete tenhle kryt, tak ono to má vlastně někde senzor a když to zavřete, tak se vám ta čtečka vlastně přepne do úsporného režimu. A zajímavé je, že baterie tyhle čtečky vydrží skoro měsíc, až 3 měsíce podle toho, jak hodně čtete. Já tím, jak čtu vlastně pár kapitol denně, někdy den vynechám, tak vlastně ta čtečka mi vydrží skoro 3 měsíce bez nabíjení. Tady mám i krabici. To vlastně model Pocketbook Impact 3. Má vlastně i svoje vlastní podsvícení, což je fakt něco, co jsem chtěl. Kvůli jako tomuhle jsem, dalo by se říct, tu čtečku četl. Teda četl. Kvůli tomuhle jsem vlastně čtečku kupoval, že u spousty knížek, když chcete číst noci, musíte vlastně mít rozsvícené světlo, lampičku nebo cokoliv. Chvilku jsem mýval kdysi i zapálené vlastně svíčky v pokoji. A podsvícená čtečka má vlastně výhodu v tom, že úplně můžete zasnout kompletně v celém pokoji. Já prostě nevidím nic, vidím jenom před sebou tu čtečku, jak na mě svítí v noci. Což má podle mě svý kouzlo, nic vás nerozptiluje, nevidíte, dalo by se říct, celý zbytek vašeho pokoje, vidíte jenom ten text. Takže na tuhle čtečku možná pak udělám recenzi. Chtěl bych vlastně, už ji mám přes půl roku. Už jsem vlastně dřív chtěl na ní dělat recenzi, ale prostě jsem si řekl, že počkám si, až budu mít lepší kameru a až si ji vyzkouším. A jak vidíte, vlastně dost improvizuju tady s těma sluchátkama. Tady ten kabel je tady úplně na dvě věci, abych to prostě tady ušmykl. Ale plánuju si vlastně koupit druhou webku, plánuju si koupit mikrofon na stůl, chtěl bych vlastně dělat i videa z klasických her a vlastně díky tomu, že se trochu zajímám o skládání počítačových sestav, tak bych vlastně chtěl i natáčet videa, jak vlastně skládám počítače. Samozřejmě vždycky se souhlasím toho člověka, pro kterého to budu skládat. Ten s kým samozřejmě musí souhlasit a budu vlastně ukazovat, jak se skládá přímo postupně komponenta po komponentě celý počítač. Jinak, jak jste se všimli, já teďka vlastně hodně hraju VR-ko, hraju teďka Beat Sabera. To samozřejmě nebudu hrát na pořád, já to teďka hraju, kdyby nikdo nevěděl. Což vlastně podle mých videí jde vidět. Tak já vlastně VR-ko mám teprve měsíc a půl.
A Beat Saber je pro mě novinka, fakt je to hra, která podle mě má strašně vysokou znovuhratelnost. Těch songů, těch písniček do té hry už jsou stovky, možná tisíce. A fanoušci vlastně, komunita Beat Sabera neustále přidává nové songy. A do jisté míry je to i sportovní hra. Fakt se u ní zapotíte a vlastně dokážete u ní fakt spálit kalorie. Já mám někdy pocit, že když hraju více jak půl hodiny, tak musím prostě okamžitě skočit do sprchy, se umej. Pokud nemáte rádi běh, nemáte rádi sport, celkově nemáte rádi, dalo by se říct, nějaký fyzický pohyb, ale zároveň máte rádi hry, tak bych strašně chtěl doporučit vyzkoušet si virtuální realitu, zajděte si někdo do herny, teďka v karanténě to asi nepůjde, ale zajděte si po karanténě někdo do herny, vyzkoušet si Beat Saber. Ta hra je fakt hodně dobrá. To VR-ko sice ano. Je to drahý, stojí to v dnešní době pořád hodně peněz. Spousta lidí si to nemůže dovolit. Ale když jsem na to vlastně našetřil já, tak to musíte našetřit taky. Já mám úplně proměněný plat. Nejsem vlastně, nemám žádný vysoký vzdělání, ani nejsem žádný bohatý rodiny. Naopak jsem z docela schudý rodiny. Schudý rodiny. A vlastně... Takže jakoby všechno, co mám, dalo by se říct, bych chtěl říct, že na všechno jsem si vydělal sám, nikdo mi nic nekoupil. A nikdo mi nic nedal, nemám žádný sponzory, ani vlastně nikoho, kdo by mi cokoliv zaplatil. Na všechno jsem si vydělal sám. Tady vlastně můžu ukázat ovladač, třeba od VR-ka. To je vlastně ovladač pro Oculus Rift. Máte vlastně dva ovladače. Tady přímo je vlastně taková páka. A můžete se přímo pohybovat ve hrách tou pákou. A nebo mlátíte kostičky. Jak bych chtěl vlastně říct o Oculusu, že on má ty ovladače fakt hodně dobrý. Oni jsou jakoby je víc výrobců virtuální reality, ale myslím si, že Oculus to má dobrý v tom, že oni jsou vlastně na tuškovky. Na tuškové baterie, nabíjecí. A spousta lidí, když kupuje VR-ko, tak si vlastně neuvědomují, kolik stojí jeden ten ovladač. Ty ovladače jsou, dalo by se říct, nejnáchylnější věc podle mě z celého toho VR-ka. Takže když třeba máte malý pokoj a švihnete tím ovladačem do nábytku, tak on prostě praskne, rozbije se hnedka, on moc nevydrží. Není to dělaný na to, abyste s kým mlátili. Tenhle ovladač vlastně stojí asi 1700, 1700 korun, stojí jeden. Což je jediná výhoda, podle mě největší výhoda Oculusu, protože HTC, což je druhý výrobce, nebo Valve Index, druhý výrobce a třetí výrobce vlastně virtuální reality, u nich stojí každý ten ovladač 4 až 5 tisíc. A vemte si teď, když vám se rozbije ten ovladač, vy budete po každý dávat 5 tisíc za ovladač, zatímco u toho Oculusu dáte 1700. Což byl vlastně jeden z hlavních důvodů, proč jsem si koupil tady tyhle brýle. Protože ty ovladače, jakože ty ovladače jsou proto důležitý, pro to hraní a to, že jsou tak lehce dostupné, nejsou tak drahý, je prostě velký plus. Takže, co jsem ještě chtěl říct? Vlastně chtěl bych dělat ty recenze. Já se budu možná opakovat, takže mě musíte prostě trošku tolerovat. Já dělám to video poprvé dneska. Myslím, že mi to dneska docela sekne. Nebo minimálně si to namlouvám, že mi to sekne. Vlastně tohle triko, kdybyste se divili, proč tady propaguju vlastně tady tuhle značku, tak to triko jsem dostal zdarma, když jsem si kupoval nějaký suplementy na cvičení, asi před rokem. Mám asi 5 takových triček, oni občas dělají akce, že k tomu vlastně dávají trika zdarma, nebo nějaký sportovní oblečení.
Takže to triko jsem, dalo by se říct, ani nekupoval, to jsem dostal. A vlastně... Já se budu příště muset normálně sepsat, já se budu muset sepsat témata, o kterých bych chtěl mluvit, protože úplně chaoticky tady skáču od věci k věci. Nevím, jestli slyšíte hudbu, já jsem si nechal puštěnou hudbu na pozadí. Ten kabel je tady úplně na dvě věci a to do příště zkusím vyřešit vlastně a chtěl jsem o sobě vlastně říct, že nechci být žádný youtuber, ani vlastně nechci být žádný slavný, ani žádný streamer, nemám hlavně charisma, moc dobře vím, jako kdo jsem. Nejsem žádný charismatický člověk, co by mohl, já nevím, uhranout stovky lidí a okamžitě by ho všichni sledovali, takových už tady vlastně u nás v České republice máme taky hodně. Máme spoustu slavných lidí, spoustu streamerů, spoustu youtuberů. Já nikomu nechci nic brát, ani nikomu jakoby nechci nikam líst do zelí. I když si ani nemyslím, že takhle to tady funguje, ona ta komunita na YouTube je docela přátelská. A chtěl jsem vlastně říct, že ten můj kanál je teďka takovým experimentálním módu. Já vlastně budu zkoušet, co všechno mě bude bavit. Budu dělat náhodné videa, náhodné věci. Chtěl bych udělat nějaký vlog občas. Já nevím, chtěl bych ukázat třeba, jak vařím. Vlastně už nějakou dobu dodržuju zdravou stravu. Zajímám se o stravování. Mohl bych ukázat něco, co vařím. Třeba miluju naprosto míchaný vejce na snídaní. Já kupuju vlastně přes speciální e-shop koření, hodně mám rád koření, mohl bych ho ukázat. Já vlastně kupuju hodně koření. Kde mám vlastně koření, který se jmenuje čarodějka. Je to takový hodně slaný, pikantní, pálivý. Je to dost těžko k popsání. Musíte to ochutnat. Dá se to koupit v takovýchhle prostě půllitrových vlastně nádobách, nebo si koupíte maličký vzorečky koření. A k tomu bych vlastně rád řekl, že spousta lidí třeba ani neví, kolik existuje různých druhů koření. Já nechci říkat, že jsem specialista fakt na koření, ale jakože hodně rád si ochucuju jídla, mám fakt rád koření. Po každý, třeba když si udělám míchaný vejce na snídaní, tak vlastně mám po každý úplně jiný vejce. Můžu jíst stokrát po sobě a mám po každý jinou chuť, díky tomu, že mám doma hrozný hromady koření nakoupenýho. No to bych chtěl pak dělat taky recenze, chtěl bych vlastně dělat recenze, unboxingy na koření, na věci, co objednávám. Já to hodím nahoru. Tady vlastně, kdy mám třeba herní ovladač, Xboxovej, vlastně z limitované edice, můžete vidět tady tyhle umělý ty, kryty vlastně na ty páčky, ty jsem si zehnal na eBay. Budete se divit, spousta lidí ty páčky vůbec nekupuje, přitom, když hrajete třeba na tom fakt dlouho, tak ten originál, ten plast, ty páčky se docela voloupe a už to není hezky. Xboxový ovladač. Pokud nechci hrát vlastně na klávesnici, hraju vlastně na ovladači. Vlastně kupuju celkově jako hodně moc elektroniky různý a chtěl bych vlastně na to dělat recenze, chtěl bych dělat videa, ukázat to, ukázat vlastně, jak to používám. Vím, že to není nic speciálního, nebudu vůbec nějaký průkopník recenzi ani unboxingu. Ale prostě přijde mi, že spoustu věcí si nakupuju a vlastně mohl bych to ukázat. Mohl bych to vlastně ukázat lidem a říct svůj názor.
udělat na to hodnocení mý. Jinak já vlastně pak nevím, jak tohle video bude vypadat, já ho budu muset možná sestříhat. Ty sluchátka jsou na dvě věci. Takže, kolik natáčím? 25 minut. Doufám, že to nebude moc dlouho. Já jsem si měl normálně napsat prostě seznam věci, o kterých jsem chtěl mluvit, protože teďka na to zapomínám a úplně chaoticky tady přeskakuju z věci na věc. Chtěl jsem vlastně říct o svém vlastně kanále, abyste teďka čekali, že budu hodně experimentovat, budu vlastně zkoušet videa, budu dělat unboxingy, do jednoho až dvou měsíců si chci koupit další kameru. Chtěl bych si koupit i klasickou kameru vlastně do ruky. Mám pouze zrcadlovku. Ta je zrcadlovky v dnešní době točivo videa, jenže mám starší model. Už asi 6 let starý, který ještě neměl natáčet videa. Takže mám tady vlastně ještě akční kameru tady mám na kolo. Problém je, že jsem vlastně zjistil, že i když to zabírá hrozně velký úhel a asi na to kolo to je vhodný, tak prostě mě to video přijde strašně nekvalitní. A po nějaký době mi přišlo, že jsem mi posouval zvuk. Já jsem vlastně něco točil a najednou byl úplně posunutý zvuk s obrazem. To se nedalo prostě nikde ukazovat. A jenom bych vlastně chtěl říct, že jsem docela uzavřený člověk, samotářský, když já si myslím, že se dokážu hodně přizpůsobit, ale jakoby hodně nějak zvlášť nevyhledávám jakoby společnost nebo obrovský davy lidí, to fakt nemusím. Dokážu se s lidma bavit normálně, když si vlastně najdeme společný téma. Ale že bych vyloženě někam chodil mezi lidi nebo na koncerty, to asi ne. Já tady mám normální bordel na stole, já si budu muset poklidit. Tady bych vlastně mohl ukázat i brejle pro virtuální realitu. Tohle je vlastně Oculus Rift. Asi je nasazovat nebudu. Je to vlastně jedno z nejlevnějších VRek, co se ženete teďka na trhu, dalo by si říct. Kromě PSVR. On se nesmí přelomit. Ten kabel se jakoby nesmí úplně zlomit. Protože on je to optický kabel. Může se kroutit, různě točit, ale nesmí se přelomit. Jinak ten kabel stojí asi 2000 samotný kabel. Já doufám, že jste teďka v karanténě, vlastně nikdo nechytli žádný virus. Jako chtěl jsem se k tomu vlastně vyjádřit, ale nevím, jestli se do toho mám pouštět, aby mě zas lidi nekamenovali. Pravda je, že pro mě třeba teďka v karanténě mně přijde, že se toho moc nezměnilo. Já mimo karanténu pořád sedím doma, chodím do práce. To vlastně dělám i teďka. Teďka v karanténě dělám vlastně úplně to stejné, co jsem dělal mimo karanténu. Pro mě přijde, že se nic nezměnilo. A to, jak člověk pořád čte takové ty zprávy, že hromada mrtvých a jako já nevím. Vím, že to není hezky, když umírají lidi, ale vemte si, kolik lidí umírá normálně ve světě, ve válkách, kvůli terorismu, kvůli čemukoliv jinému.
lidi se někde ufetujou k smrti a já nevím, co se všechno děje na světě. Jako spousta lidí fakt neví, kolik vlastně lidí na světě umírá každý den, to jsou podle mě klidně tisícovky lidí na celé planetě, co umřou za den. Vím, že teďka umírají lidi prostě na koronu, ale jako nemyslím si, že bez ty korony lidi neumírají, lidi umírají pořád. Lidi jako umírají furt. Já to pak nějak zkusím sestřihat, uvidím, jak to video bude vypadat. Doufám, že to na vás nebude moc dlouhý. Já jsem se vlastně úplně jenom úvodem takhle představit a chtěl jsem o sobě něco říct. A doufám, že jsem vlastně řekl všechno, co jsem chtěl. Když tak můžu udělat další video. Nevím, jestli budu točit video vlastně s touhle webkamerou. Plánuju fakt koupit druhou, lepší, kvalitnější. Tohle, jak vidíte, to video není ani full HDčkový, to je pouze 720p. Ale jsem rád, že ta kamera má vlastně autofokus. Takže když se pohnu, tak to samo zaostřuje, jinak bych byl rozmazaný úplně. Se budu muset udělat čaj, já už prostě nemám. Já přemýšlím, co bych vám vlastně ještě ukázal, ale asi by bylo nejlepší to vlastně nechat prostě na všechny ty další videa, na ty recenze, unboxingy, všechno to pak prostě nechám na to, co jsem vlastně plánoval. Nebudu už to teďka hrotit, chtěl jsem se pouze představit, vlastně říct to sem, že neplánuju být žádný youtuber, obrovský, velký, šílený a vlastně, že bude teďka měsíc až dva, možná tři trvat, než si seženu nějaké vybavení, abych mohl dělat kvalitnější fakt video a prostě udělat fakt něco pořádného. A tak víte co, já jsem teprve ten kanál teďka vlastně začal aktivně nějak využívat a prostě jsem začátečník, nečekejte ode mě žádné zázraky a hlavně mi řekněte, co byste chtěli, abych vám natočil. A pro příště budu vlastně muset uklidit pokoj trošku. A vidíte vlastně tu zeď za mnou, tady ne, tam vlastně asi ne. Asi spíš tady. Vidíte tu zeď? Tak tady je docela jako taková... Vypadá to jak zeď, je to bílý. A vlastně chtěl bych sehnat nějaký plakáty, mám hodně rád seriály, zahraniční seriály. Jo, to jsem vlastně se chtěl zmínit, že mám fakt hodně rád seriály. Hodně koukám hlavně na Netflixovský seriály, nekoukám vůbec na televizi, i když televizi mám doma. Nemám fakt moc rád český seriály, hlavně ne telenovely, to fakt ne. Jsem schopný koukat na úplně všechno, koukám vlastně na Walking Dead, na hodně seriálu o superhrdinech. Teďka koukám Tales from the Loop, Amazing Stories, mám toho rozkoukanýho hodně, Roosevelt, New Mexico, spoustu seriálů vlastně koukám, mám třeba někdy rozkoukaných 10 i 15 seriálů zároveň. Teďka vlastně vyšel po letech zase nový epizody Červeného trpaslíka, jestli máte rádi Červeného trpaslíka, koukám hodně na Doktora Who. Doktora kdo, jestli znáte, toho bych si chtěl sehnat, plakát, nějaký velký tady na zem. Mám vlastně i Doktor Who náramek, ale ten mám schovaný, ten nemám zrovna na sobě. Jsem velký fanoušek fantasy. Tady třeba, a ještě můžu ukázat figurku. Figurka, jestli schválně někdo poznáte, z čeho to je. To je vlastně figurka z počítačové hry Fallout. Původně ta úplně ta první vlastně
Ta vyšla už někdy v roce 2000, to je fakt starý strašně. Nebo tady máme ještě figurku. Vlastně vojáka. Zvězdnej válek. Nejsem žádný figurkový fanoušek, ale mám vlastně rád spoustu blbůstek a občas si nějakou blbinu koupím. A vlastně možná do budoucna bych chtěl udělat i video, jak třeba cvičím. Jak bych vlastně ukázat úplně pro začátečníky, pro absolutní amatéry, jak se dá vlastně držet se trošku ve formě, jak se dá cvičit nebo posilovat v domácím prostředí. Takovéhle videí jsou taky stovky, takže zase žádný průlom, žádný průkopník nebudu, ale myslím si, že úplně člověk, který něčím prošel, naučil se stravovat, tak by mohl dát radu dalšímu hubenýmu. Si prostě budeme tak nějak vzájemně věřit. Protože když třeba namakaný nějaký člověk, radí úplně, nebo nějaký člověk, co nehraje hry, radí někomu, kdo hry hraje, tak ty lidi si většinou vzájemně nepadnou do oka a vlastně si nevěří. Já třeba jsem jeden z mála lidí, co hraje hry a zároveň se zajímá trošku o cvičení. I když teďka v zimě jsem to zase zanedbával. A omlouvám se vlastně, že nekoukám do kamery, protože já se vidím tady vlastně na obrazovce. No, tak se docela rád chci vidět. Já si to pak budu muset do kameru vlastně upravit tak, abych to měl přímo nad tím obrazem a abych koukal skoro do kamery a zároveň viděl sebe. Doufám, že jste viděli nějaký moje videa teďka z Beat Sabera. Jako ten je fakt dobrý. Možná se budete divit, já jsem vlastně pozval pár mých známých na Beat Sabera vyzkoušet si tu hru. Nabídl jsem pár lidem vlastně zadarmo přijít si vyzkoušet VR-ko ke mně. Ani nevíte, kolik lidí mě vlastně odmítlo. Lidi VR-ko pořád hodně jakoby odsuzujou. Jde hlavně o to, že lidi to neměli prostě na hlavě, když si to dáte na oči. A vidíte vlastně ten 3D prostor. To má vlastně tu délku, šířku, hloubku. Tak vidíte, že to je v prostoru. Ty věci, co se tam pohybují v tom VR-ku, tak to je úplně jiný zážitek, než když to vidíte pořád na ty vlastně plochý placatý obrazovce. Tímhle bych chtěl říct, abyste neodsuzovali VR-ko, abyste ho prostě fakt někdo vyzkoušeli. A doufám, že příště zkusím natočit ještě něco a že vlastně mi řeknete, co si myslíte o mých videích, co bych měl vylepšit a budu na tom postupně pracovat. Já vám tady na závěr zhlasím hudbu, abyste věděli, co vlastně poslouchám. Když tak běžně bývám vlastně u počítače a cokoliv dělám u počítače úplně volnýho, prostě relaxuju. Tak ten kabel je tady úplně na pendrive. Nebo budu se to příště řešit.